Mám odkrvenou nohu v Koreji v Logísek. Už včera v noci jsme byli na 2 pohotovostech, kde nám řekli, že mám počkat až do rána, do ráníčka s mojí odkrvenou nožkou, takže jsem čekala ve spánku, ve smutku a jedeme do nemocnice. Já už vlastně 2 týdny mám ve tříslech nějakou divnou bouli a od té doby mi začalo takový divný mravenčení v noze, no ale včera mi v ní ruplo a už ji necítím skoro vůbec, jo, takže to je trošku problém. Takže teď máme první zastávku korejská ginda, protože moje boule ve tříslech se udělala přesně vedle vačajiny, kterou teď každému doktorovi vždycky musím ukazovat. Juchu. Jedna koležka mi řekla, že to nemá nic společného s tou boulí a do spreje pro mě mám něco špatně s celou nervovou soustavou, takže jsme v píči a jedeme na neurologii. Takže 4. nemocnice za 2 dny, jedeme tam. Měli jsme hrozně štěstí, protože tady byla překladatelka, která se rozhodla, že nám chce pomoct a jela s náma i do té druhé nemocnice, i když pracovala v téhle první, za to, že jsem extrémně vděčná. Tady mi teda řekla, že ty moje symptomy vypadají vážně, že do pro mě mám něco s nějakým dolním diskem, takže rentgen celého těla. Here we go. Juchu. Tahle ta mašina opravdu jako nebyla příjemná. Nebylo to úplně žádný jako hrozný, ale prostě tam furt dunilo a já jsem to cítila úplně v celém těle a tak jako divně nepříjemně, jo? Jako opravdu nedoporučuju. Když vám řeknu, že jsem měla srdeční zástavu, když mi ukázal fotku mý páteře, tak vám opravdu nekecám. Prej jeden disk mý páteře se prostě posunul špatně, takže mi naprosto ničí můj nerv, který teďko nedokrvuje moji nohu. Takže mám 3 týdny ležet jenom na zádech s tím, že za 2 dny mám letět. 13hodinový let. Děkuji.